Mě jmenuje Steve CZ a já vás zdravím u nového, nové série ze hry World of Tanks, jo, World of Tanks, bitch. Takže, mám tady starý účet, takže se jmenuji Mladý Čel. Mám tady starý účet, protože na tomhle jsem věděl, že tady mám tady čtyřkový tank. Takže já si ale teď momentálně vemu tenhle tank, protože na něj potřebuji dělat XPčka, aby jsem zvedl pětkový tank. Doufám, že jsem dobře slyšet, doufám, že to není takový dobrý. Ty vole, tady je Churchill, no tak to je v prdeli. To je 34, hele. Kdo tady má legendární tank? Kdo má tu T34? Roll class, tam je. Tam někde. No takže doufám, že se vám tato série bude líbit. Hele, jak to, že nemám barvu? No to je jedno. Co je? Vidíte to? To je pětkový tank. A je to druhý. Ne, to je... jak on se jmenuje? On je, no, není takovej, není úplně jako, nejlepší je Ben 8N. Nevím kde, tady Churchill. To není teda moc velký tank, ale já chci vidět T-34. Kámo, čekej, já chci vidět T-34. Je mi legendární tank, a nekecám. No, už jde pětka, hele, tady je čtyřka. Hele, já jsem taky čtyř, ale já si tady na něj počkám na zmrda. Ahoj, kámo. Tyve, ten zmrd zajel. Ty jsi škurva, tak nažer se olova zmrde. Ty parchante. No, tak teď jsem si vypotřeboval munici, proč ne? Nebo teď bude se mi to nabíjet dlouho, protože mám... Že můžu střílet dvě, jakoby... Co to je? Rakety? No rakety to nejsou. Já nevím, co to je. Já nevím, jak tomu budu říkat. Čím mějte tánhle. To objíždí. A to je pětka, tak na ní nejedu, tak jako... Ale tamhle je čtyřka. Jako na pětku fakt nejedu. To vám šukám. Tady je ještě pětka. Aj. To už bychom zničili jenom dva. A už nám čtyři. Musíte dělat prdel. No, už do mě šijou, proč ne? Proč ne? Proč by po nás nemohli šít? Já tam teda asi zase nebudu. Protože já. Budu chytré, já to tady vyjedu nahoru. A teď se úplně zavražím, protože ten tank jede do kopce úplně pomalu. Vidíte to? Vidíte to? Ale čtyřka. Jak se nám nehýbe ta čtyřka? To tak ty vole, já jsem myslel, kámo, že jsi znehybněn. What the fuck? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Počkej, výzkum. Je potřeba 15 000 zkušeností za 4 tady toho tanka. A za něj za 4 zkušenosti. To jsem trojkovej, mám ještě víc zkušeností, začalovaný víc zkušeností. No za ty trojkový tank. Takže já si chci vyzkoumat tady Crusadera. Počkej, mám lehkej. Jo, to je lehkej tank, všechny jsou lehký. Ty král, Matilda. Střední, tady máte. Tady je střední a tady ten. Elitní těžký tank. Dáme si tady ještě tady toho drakovej.
jasné, jako já si dám trojkové, už tady jsou čtyřky, pětky, no tak jako OI, oni mají OIčko. Fakt? OK. Já nemám žádný problém, my máme malinký tanky. Oni mají OLko. Proč ne? Ježiš, tady ten tank jsem strašně chtěl, já neviděl jako onego, že to byl trojkový tank. Ježiš, tohle je hnusný tank. Pane bože, fuj. No a tak co, jako bude něco? Bude se něco dít? Nebo ne? Nevím. Ale, tenhle tank by měl být rychlejší, protože jestli se tenhle tank už mám jako víc vylepšený, protože jsem ho měl dřív, hlal jsem za něj hodně. Jo, a bylo je na tom znát, že ten tank prostě se rozdílí líp. Ale úplně mám na něm úplně stejný dílo na tom čtyřkovém. 34. Teď pojede to pade. Jede to 50. Počkejte, proč je dobu běhat ta základna tady. Tak. A tady by na tom místě by se někde zůstal, protože... Protože... Počka tady... Prejdu s tím, co ten... Já tady křoví. Zajdu do křoví. Co mě teď ztratí? No, jsem daleko. Mrdám. Pomoc! Riko, piko. To OIčko musíme zničit. Odhaleno! Zahaleno! Cože, obsazení základny? To, no, teď říkám prostě. No, jistě zničně teď ty vole. Víš mi pás, no to víš, že jo. Víš mi jo, no jasně, zabij mě. Hele, lidi, já už na to nemám nervy, pokud se vám to trošku líbilo, dejte like, odběr. Prostě vaše videa, mějte se hezky a čus. Yeah.